Jmenuji se Josef Veselka a jsem členem vědecké rady pro medicínu nadačního fondu Neuro. Já jsem kardiolog a pracuji na kardiologické klinice ve fakultní nemocnici v Motole a na druhé lékařské fakultě Univerzity Karlovy. Já jako intervenční kardiolog se zabývám tím, že lidem spravuju srdce pomocí nějakého instrumentária, co možná nejméně invazivně. A to samozřejmě je spjato s výzkumem a s hledáním nových cest, jak to dělat nejlépe a nejefektivněji a přitom nejbezpečněji. Takže v téhleté souvislosti samozřejmě se člověk od těch svých prvních medicínských krůčků, až teď je mi 49, doposud teda musí věnovat výzkumu, protože ten, kdo dělá výzkum, tak lépe rozumí i tomu, když o výzkumné práci někoho jiného čte a lépe to dokáže potom si představit, co to znamená a nějaké praktické konsekvence z toho vyvádět. Základní výzkum je nedělitelnou součástí celého toho vědeckého světa a bez něj, i když on nepřináší ty bezprostřední aplikace a někteří ekonomové a takový pragmatici říkají, že ten základní výzkum vlastně nemá moc velký smysl, tak je to úplně přesně naopak, protože kdo se věnuje aplikovanému výzkumu, tak ví, že prostě tam je někde nějaký předstupeň a tím předstupněm je ten základní výzkum. My nechceme v Neuronu pouze podporovat základní výzkum, ale my podporujeme i ten aplikovaný. Tak prosím, neztrácejte naději, je tady Neuron a ten Neuron se snaží, abyste i vy, kteří třeba nejste podporováni dneska státem, vy, kteří jste mladí a ještě nemáte, nedosahujete těch hranic pro udělení nějakého státního grantu, tak když nás přesvědčíte o tom, že ta vaše práce má velký potenciál a už na vaší úrovni je kvalitní, tak si myslím, že máte slušnou šanci na to, abyste dostali nějaký grant a podporu od Neuronu.